Milí studenti, v tuto chvíli stále zůstáváme u aritmetických operací a naším cílem je ukázat rozdíl mezi pojetím matematiky a realizací v technicky důležitých zařízeních. My už z matematiky víme, že každé přirozené číslo má svého následovníka. A asi tušíte, že těch přirozených čísel je nekonečně, nebo dokonce spočetně mnoho. To slovo spočetně neznamená, že by šli spočítat v pravém slova smyslu, ale že jdou seřadit, uspořádat na číselnou osu. Jdou prostě uspořádat do nějaké řady. Tak, nebudeme se tady zabývat teorií, pokud byste měli zájem toto dále studovat, můžete si najít odkaz například na německého matematika Hilberta a jeho poměrně známý paradox takzvaného Hilbertova hotelu. Tušíte, že nejde o žádné zařízení, o žádnou stavbu, která by tedy byla realizovatelná. Jde skutečně o myšlenku. Pan Hilbert si představuje, že máme přirozená čísla, takto přiřazená ne přímo na číselnou osu, ale asi bychom je dali do nějakých buněk. Tyhle ty čtverečky představují vlastně jakoby pokoje toho hotelu a celý problém spočívá v tom, že jich je nekonečně mnoho. Takže pan Hilbert tedy má jakýsi nekonečný hotel, ve kterém ubytovává nekonečné množství hostů. No, asi se zeptáte, k čemu je to dobré. Je to skutečně pouze teoretická úvaha, ale poměrně zajímavá. Dá se například dokázat, že pokud přijde nový host, tak ho bez problému ubytujete. No, co uděláte? Každého toho stávajícího červeného posunete o jedničku, čili kdo byl na pokoji 0, jde na pokoj 1. Tímto krokem se vlastně ta nula vyprázdní a do té nuly můžeme toho nově příchozího ubytovat. Kdo byl na jedničce, jde na dvojku a tak dál a tak dál. Pan Hilbert šel v těchto úvahách ještě dále, dokázal, že můžeme ubytovat nejenom jednoho hosta, ale dokonce spočetně mnoho hostů, čili opět si můžete představit, kdyby tady třeba byly nějaké manželské páry, časem měli děti, děti se chtějí osamostatnit, chtějí svůj pokoj, tak se zařadí takhle do té řady, bude jich stejně jako těch červených, no a opět se v tomto nekonečném hotelu pro ně místo najde. Proč to všechno tak je? Je to proto, že vlastně my v matematice podvědomně pracujeme s nekonečnem, ale uvědomme si, že to nekonečno není žádné konkrétní číslo. Jestliže máte nějaký reálný hotel, který bude mít 100 pokojů, no tak těch 100 pokojů prostě zaplníte. Ale ten nekonečný hotel je trošku zvláštní a to nekonečno prostě má úplně jiné vlastnosti než nějaké konečné číslo. Takže můžeme říct, že například v našem případě ta množina přirozených čísel, když k ní přičtu jedničku, tak vlastně se nezmění a je opět stejně mohutná. Tak, tolik teorie, je to skutečně jenom pro zájemce a rozhodně toto nebude předmětem zkoušení. Máte-li zájem, podívejte se prosím na tento odkaz. Dokonce z té Hilbertovy práce vyplynulo později, že množina racionálních čísel má opět stejnou mohutnost jako množina reálných čísel, čili pokud se vezmete jakýkoliv zlomek P lomeno Q, tak mu můžete jednoznačně přiřadit nějaké přirozené číslo N. Tak a tolik asi k této teorii. Jak to vidí technik? Technik samozřejmě tyto možnosti nemá. Technik narazí na obrovský problém. On nemá k dispozici nekonečné množství paměťových buněk. Může tedy počítat jenom s určitým rozsahem čísel. Samozřejmě se v praxi snažíme, aby ten rozsah byl co největší. Z tohoto důvodu se vymyslela takzvaná plovoucí řádová čárka, ale tou se rozhodně zabývat nebudeme. No a v dalších úvahách budeme pracovat s osmibitovým registrem. No, tak
zatímco ten matematik si představuje ta přirozená čísla takhle seřazená do řady, ať to je tento fiktivní hotel nebo nám možná bližší číselná osa, tak tušíme, že jako technici toto udělat nemůžeme. Jestliže máme tedy k dispozici jenom omezený počet míst, budeme mít k dispozici 8-bitový registr 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, tak sem můžeme tedy vepsat nějaká čísla od nejmenšího, to znamená asi od nuly. Pokud všechny tyto byty budou nulové, tak tady dostanu nulu. Pokud do všech bytů dopíšu jedničku, tak dostanu 8 jedniček binárně, to znamená dostanu mých 255. Takže v jediném 8-bitovém registru můžu počítat pouze s přirozenými čísly v tomto rozsahu. Tak jak si to mám ale představit? Ta číselná osa mi tady rozhodně fungovat nebude. Zatímco pan Hilbert krásně posunul toho 256. hosta a dalšího o jednu, žádný problém nebyl, tak já to udělat nemůžu. Tak já mám nápad, já bych zkusil v té 8-bitové aritmetice sečíst 255 plus 1 a podíváme se, co se stane. Pravidla pro sčítání už znáte. Takže je to malý úkol pro vás, převeďme si tato čísla do binární soustavy. Jak už jsem tady naznačil, tak 255 představuje 8 jedniček. Takže tady budu mít 8 jedniček, tak to za sebou, 4, 7, 8. Číslo 1 má vlastně jedničku v nejnižším bitu, všude jinde jsou nuly. A pustme se teď do sčítání. Asi to nebude pro vás nic těžkého ani nic překvapujícího. Tady uvidíte, tady vyznačíte přenosy, já už je sem psát nebudu. Každopádně přijdete na to, že tento výsledek, který dostanete opět v 8-bitovém registru, je nulový. A tady se vám objeví ten bit přenosu nastavený do jedničky. Je to ten případ, o kterém jsem mluvil, tedy sčítáme vlastně dvě osmiciferná čísla a výsledek je skutečně devíticiferný. No ale my máme v registrech uložený výsledky. Takže já vlastně můžu říct, pokud se budu dívat jenom na tyto registry, nechám teďko stranou ten bit přenosu, tak můžu říct, že 255 plus 1 je 0. Takže takový velmi zajímavý tvrzení v té mé aritmetice s omezeným počtem míst 255 plus 1 rovná se 0. Tak, tady asi řada z vás nebude souhlasit a bude protestovat. No, tak dobře, dodejme jednu věc, na co jsme vlastně zapomněli. Toto je výsledek, který máme v registru, ale my jsme zapomněli podotknout, že se nám automaticky nastavil ten devátý bit, respektive chcete-li bit v osmém řádu, carry do jedničky. Takže teďko už by všichni souhlasit měli, 255 plus 1 je 0, s tím, že bit přenosu je 1. Tak, a jak si to ale máme představit? Na té číselné ose, respektive na tom řazení vlastně čísel za sebou, jak to naznačil pan Hilbert, to představitelný není, že ano? Každý přeci ví, že číselná osa, když má tady 255, tak tady musí být logicky 256. Ale já se po přičtení jedné nechci dostat sem, ale chci se vrátit na úplný začátek té číselné osy, čili chci se vrátit do té nuly. Takže já udělám to, že to tady takto ohnu z té 255, po přičtení jedné přijdu rovnou na nulu. No a pokud si představíte, tak už se nám tady vlastně rýsuje myšlenka, že pro nás bude lepší si ty aritmetické operace představovat na kruhu. Prostě na něčem, co je uzavřené a na co můžeme dopsat vlastně číselné hodnoty. Takže představme si kruh, jako by to byl velký hodinový ciferník
A na rozdíl od hodin, který tady mají 60 dílků, ten kruh rozdělme na 256 dílků. Takže tady máme nulu, tu si dejme do horní úvrati, to by byla jakoby 12 na těch našich hodinách. Tady pak máme 1, 2, 3 a tak dále. Tady bychom měli 254, 255 a všimněte si, že když to je 255, se přičtu jedničku, tak se dostanu zpátky do nuly. To vlastně odpovídá tomu mému sčítání v té osmibitové aritmetice. No, tak já jsem vám tady naznačil příklad, budu sčítat 53 plus 76. Velmi se to podobá skutečně těm dětským hodinám nebo tomu dětskému počítadlu, kdy tedy se v první třídě děti učí sčítat 3 plus 4, že skutečně posunou tu ručičku o 3 dílky a následně o 4. Tak, my už jsme trošku dál v matematice, takže budeme omezení tedy tímto číslem 255 a udělejme to též. 53, takže posuňme o 53, dostanu se pochopitelně na 53 a druhý posunutí bude o 76 dílků a kdybych toto udělal, tak moje ručička skončí na čísle 129. No a snadno se přesvědčíte, že při tomto sčítání se nenastavuje bit carry, respektive bit carry zůstává nulový. Proč? Protože my jsme vlastně nepřesáhli tu hodnotu 255 a ten výsledek se nám stále do registru vejde. To znamená, jestliže tato ručka při tom sčítání neprojde touto horní úvratí, kterou mám označenou vykřičníkem, jestliže ji vlastně nepřetočíme přes jednu otáčku, tak vlastně nepřesáhneme rozsah hodnot, které můžeme zapsat do toho registru a tím pádem tedy bit carry zůstává nulový. Zeleně jsme vyznačili podobný příklad, kdy sčítáme 253 plus 4. Takže opět máme naše dětské hodiny, tentokrát už teda s větším počtem dílků, než byly v té první třídě, ale postup je stejný. Výchozí polohou je 0, otočme o 253, tak to jsme nastavili první sčítanec a otočme teď o 4 dílky, takže já se je pokusím odpočítat. 1, 2, 3, 4 a moje ručka hodin ukazuje na tuto jedničku. Takže vlastně 253 plus 4 je 1. Jestliže sečtu ve dvou osmibitových registrech 253 a 4, tak v registru výsledku bude číslo 1. No ale zase vidíme, že to zní divně a musíme k tomu něco dodat. Musíme vlastně odlišit tu jakoby skutečnou jedničku, kterou bychom dostali například při sčítání 0 plus 1, od této jedničky, která, když to řeknu velmi zjednodušeně, se zdá taková divná. No a čím to odlišíme od sebe, je vám určitě jasné. Vy víte, že máme devátý bit a to je bit carry. A při tom našem sčítání ta ručka tady prošla touto horní úvratí. My jsme vlastně přetočili nad jednu otáčku, takže když jsem tady přidával ty 4 dílky, tak v tomto bodě jsem se dostal do horní úvrati a v tomto bodě se vlastně jakoby bit carry nastavuje do jedničky. Takže tvrdíme, že tedy, že 253 plus 4 je 1, ale s dodatkem, který musíme zdůraznit, že bit carry je 1. Skutečně, pokud si představíte ten bit carry jako devátý bit výsledku, no tak byste dostali jedničku, to by byl ten bit carry, pak bude následovat 7 nul a pak bude následovat vlastně tato jednička. A toto je skutečně číslo, toto je skutečně číslo 257 v té binární soustavě, pouze s tím, že vlastně ten náš registr výsledků
umí postihnout jenom těch nižších 8 bitů, to znamená, zůstane v něm tedy jednička. Milí studenti, toto sčítání vlastně je poměrně důležité. Dobře si ho zapamatujte a prosím, zkuste pochopit tu naší aritmetiku na kruhu. Samozřejmě asi je zajímavé, ale není pro vás příliš důležité to teoretické počítání s těmi nekonečnými množinami. To znamená, rozhodně po vás nebudu chtít vysvětlit nějaké mohutnosti množin a podobné záležitosti. Tu původní úvahu berte skutečně jako motivační. Tady byste měli asi tušit, že ta nekonečna nemusí být stejná. Prosím, nekonečno není žádné konkrétní číslo, ale daleko důležitější bude pro vás počítání v té osmibitové aritmetice. A vlastně ta představa aritmetických operací na kruhu. Takže, milí studenti, prosím, prohlédněte si tyto příklady, prohlédněte si je a snažte se je pochopit. Tak, děkuji vám za pozornost.